Na první pohled to možná ani nepoznáte, ale máme před sebou tu nejvýkonnější Xperia od Sony. Novinka, nesoucí název Xperia X Performance, totiž vypadá skoro stejně jako Xperia X a hlavní odlišnosti se odehrávají uvnitř. Špičkový telefon se Snapdragonem 820, kde Sony neopomnělo stereo reproduktory či zvýšenou odolnost, se však prodává za 20 000 korun. Dokáže však i přesto obstát. Vzhledově nás telefon nijak zásadně nepřekvapí. Vše se nese v duchu mírné evoluce letošního roku, jenže jsme to již jednou viděli u klasické Xperia X. Za připomenutí však stojí například opuštění skla na zadní straně, kde je nově hliníková plocha, která vypadá velmi dobře a především bude dobře maskovat případné drobné oděrky. Kovové jsou také rámečky telefonu, výjima malé části na spodní hraně. To má za následek celkovou robustnost telefonu. Výhoda kvalitní konstrukce se pojí také se zvýšenou odolností. Xperia X Performance plní jako jediná z novinek certifikaci IP68 a odolá nejen prachu, ale také chvilkovému ponoření do vody, což rozhodně chválíme. V dnešní době, často přerostlých telefonů, působí Xperia X Performance v ruce velmi příjemným dojmem. Není nijak široká a k pohodlí přispívají i zalbené boky. Všepak dokresluje i tloušťka jen 7,6 mm. Rozhodně byste současně nehádali hmotnost 164 gramů. Telefon působí lehčím dojmem. Na zaoblené boky navazuje displej, který je ve svých krajích decentně zaoblen. Výsledek však nepůsobí tak skvělým dojmem jako u jiných dnešních telefonů. Za pohodlným držením stojí především v úzovkách pouze pětipalcový IPS display s Full HD rozlišením. Má skvělé pozorovací úhly i věrné barevné podání. Samotné barvy si však můžete sami nastavit. Nechybí automatická regulace jasu či režim ovládání v rukavicích. Pro mnohé budou trnem v oku rámečky nad a pod displejem. Jejich velikost však ve výsledku není enormní a Sony do těchto prostor zakomponovalo stereo reproduktory. Ty hrají dostatečně na hlas, avšak jejich kvalita nedosahuje kvalit konkurence od HTC či Alcatelu. Uvítali bychom větší důraz na hloubky a celkově omezit překvapivě plechový zvuk, Výstup do sluchátek je pak již kvalitní a nemám jak k němu výhrat. Baterie Sony prakticky nezměnilo a ačkoliv nemusí kapacita 2700 mAh budit kdejakou důvěru, opak je pravdou. Při středně náročném využívání se bez větších problémů dostanete na nabíjení obden. Samozřejmě při náročnější práci se s shledáte každý večer, avšak nejde o nic neobvyklého. Pod kapotou pak hledejte to zásadní. Xperia X Performance je věrna svému jménu a vsadila na výkonný procesor Snapdragon 820. V benchmarku Antutu dosahuje přibližně na hranici 134 000 bodů a hřatí se tak mezi nejvýkonnější telefony současnosti. 3 GB operační paměť je spíše průměrná, ale bohatě dostačuje. Běžně zůstává 1,2 GB RAM volné. Interní paměť nabízí 32 GB a po prvním zapnutí a zaktualizování všech aplikací na vás zbyde přibližně 17 GB volného místa. Podpora paňťových karet samozřejmě nechybí. Prostředí má pod palcem Android 6.0 Marshmallow s nadstavbou od Sony. Tam mění ikonky, font písma a vesně celé prostředí. To však nepůsobí nijak přepácaným dojmem. Naopak v něm budete brzy jako doma a doceníte především perfektní optimalizaci a svěžnost i náročných operací. Ke vstupu do prostředí můžete použít odemikací tlačítko nebo čtečku otisků prstů. Ta je integrována přímo do tlačítka, což je téměř ideální místo. Čtečka je tak dostatečně velká a snadno ji nastavíte. Prst však nestačí pouze přiložit. Ve výsledku tlačítku i s nastaveným otiskem krátce zmáčknete a i hned dojde k odemčení. Sony tradičně vkládá velká očekávání do fotoaparátu. Opět se setkáme s 23 megapixelovým snímačem, který bohužel postrádá optickou stabilizaci obrazu. Prostředí samotné aplikace je přehledné a současně propracované. V manuálním režimu si scénu můžete sami donastavit. Výsledné snímky nicméně zůstávají za očekáváním, a to především v kategorii nejvyšší třídy. Barvné podání není zlé, ale vše sráží nedostatečná ostrost a agresivní postprocesing, jehož následkem objekty v pozadí splývají a bývají rozostřené. Posunku předu je sice vidět, až jak opravdu velmi nepatrný. Oproti tomu se nám líbí čelní 8-megapixelová kamerka nebo hardwarová spoušť fotoaparátu je dvoupolohová a k naprosté dokonalosti schází jen lepší odezva. Velké překvapení pak zažijete u videa. Je chválihodné, že si Xperia X Performance poradí s 60 snímky za vteřinu u Full HD rozlišení. Video je krásně plynulé a zvuk výborný. Jenže co když byste chtěli záznam ve 4K rozlišení? Pak máte smůlu. Xperia X Performance za 20 000 jej neumí. U konektivity již naštěstí zaváhání nenajdeme. Internet posviští maximální rychlostí skrze LTE či Wi-Fi. Spolehnout si můžete na dobře fungující GPS, Bluetooth nebo NFC. Připojit můžete skrze redukci flash disk, neboť funkce USB host je podporována. Sony Xperia X Performance není předraženým telefonem. Aktuální cenu těsně pod hranicí 20 000 korun si na českém trhu může dovolit. Jde o špičkově zpracované zařízení, které dobře padne do ruky a získá si vás krásným displejem nebo prostředím, které vás poslouchá a je bleskově rychlé. Vhod přijdou v celku slušné stereo reproduktory a jako samozřejmost nelze brát ani zvýšenou odolnost. Novince od Sony nechybí žádná moderní funkce a téměř se vyvaruje závažnějším přešlapům. Ten se však Sony pravidelně daří udělat v oblasti fotoaparátu a to se mezi telefonní smetánkou příliš nevyplácí. Konkurence je totiž samozřejmě silná. Takový Samsung Galaxy S7 má výbavu vlastně shodnou, postrádá jen stereo ale mnohem lépe fotí a nabízí také bezdrátové nabíjení. Cenově si jsou oba modely a bude tak záležet na vašich prioritách i přízni. Možná ještě větší konkurencí bude Huawei P9. Letošní novinka totiž také nepostrádá nic podstatného. Ačkoliv má o něco menší výkon, není odolná a postrádá stereo reproduktory. Získat si vás může nejlepším fotoaparátem, ale především nižší cenou o závratných 5000 korun. Nakonec jsme si nechali stájovou konkurenci v podobě Xperia Z5. Takřka úplně shodná výbava jen s nepatrně slabším procesorem. To vše můžete mít také ve skleněném hávu a s ušetřenou 5000 korun v kapse. S novou Xperia X Performance rozhodně neuděláte chybu. Pokud však hledáte telefon primárně na fotografování, sáhněte spíše po konkurenci. Případně zvolte loňský model od Sony, který vám udělá stejnou službu, ale za příznivější cenu.